Já jsem Honza Novák, nebo ty Human, třetí tady je. Ty první let jsou například se mnou organizují tuhle hru. Je to taky Darin, která tady sedí. Třetí tady ještě není, ale přijde. Budeme pořádat v polovině srpna příštího roku hru Střepy a Vejdu 2 pod názvem Krkavčí citadela. A v první části bych vám chtěl říct o té hře, pozvat vás na ní, říct se podle mě na ně zajímavý, ale v druhé části mám ještě něco k tomu dalšího. Je podle mě zajímavý. Tak vždycky ty nejdůležitější informace na počátek, jak byste se mohli říct, je tam nemůžu, protože už v trhu mám něco jiného, tak znovu ještě zopakuju datum. Je to v severních Čechách, takže zrovna pro Brňák je to docela kus, ale problém se tam dostat. No. K tomu, kde ještě řeknu, že se to odehrává ve vybydlené obci, bývalý teďka vojenský prostor už a máme k dispozici opravdu krásný prostředí, kde nejen zbylo spousta sklepů po původních obyvatelích. Takže k našemu tématu Dungeons and Dragons, o kterém budu mluvit, se to hrozně hodí, protože tam jsou opravdové jeskyně, které můžeme využít a nespadnou na vás. Jo, a chtěl jsem říct, že to je docela malá hra, kde jsme jenom 3 a my si nedovolíme udělat větší hru, protože bychom ji nepřipravili, tak si představujeme, že by měla být připravená ve 3 lidech. Proto je jen 30 lidí. Důležité stránky hry, nebo na kterých taky ta hra z velké části stojí, je to, znáte všichni Dungeons and Dragons? Jo, kdo nezná? Dobrý. Já si to nechám vysvětlit potom. Je to Co je Dungeons and Dragons? je to fantasy rola hranice jako dračí doupě. My jsme si půjčili jeden z jejich nejznámějších světů, Forgotten Realms. Odehrával se tam třeba počítačová hra Baldur's Gate, nebo jsou z toho legendy o Dristovi, co k tomu můžu říct. My máme hrozně rádi příběhy, tak když jako děláme tu hru, tak chceme v té hře mít nějaký silný příběh a tady do toho světa právě stojí ten příběh, který hýbe světem, nebo aspoň tím světem, který postavy znají. Takže je tam silný příběh, na který jsou navázané všechny postavy. A všichni s ním můžou nějak pracovat, všichni se můžou nějak angažovat. Dále, co v té hře využíváme, je to variety a dynamické prostředí, jsou to nejen ty jeskyně, o kterých jsem mluvil, ale pracujeme i se zbytkem okolí, snažíme se, aby ten les a louky, a co je všechno kolem, se proměňovalo během té hry, takže to není statický, že rozvěšíme nějaké lokace na začátku a to je vše pro hru. Další důležitá stránka hry jsou osobní příběhy. Osobní příběhy každé postavy. Hráči je tvoří z části s námi. My se snažíme ten příběh z velké části připravit, tam vždycky jako nějaké zásadní rozhodnutí, které ta postava, ten hráč musí udělat se tu postavu. A jsou v podstatě z velké části připravené. Že to není jako na nich, ale že mají opravdu linku, po které mohou jít, když zrovna nemají co dělat jiného, když se řeknu takhle, a mají, podle nás to zvyšuje ten pocit reálnosti té role. I když se ta hra může zdát třeba z těch reportů, co si přečtete o prvním dílu, že je hodně divadelní, tak snažíme se stavit na akčních prvkách. A takovou rovnou i upozorňuji, že kdo tam bude, je to hra fyzicky náročná. Nejde pouze o boj těma zbraněma, kterýma se mlátíme, ale může to být třeba i nějaké sledování v tom nepříjemném terénu a podobně.
co v té hře chceme, co tam nedáváme, co tam nebude. Je to ta virtualita, když jsem mluvil o nějakém rozlišování lokací, tak to tam v podstatě není vůbec. Každé místo, které tam připravíme, má opravdové rekvizity, s kterými se dá dělat cokoliv. Vždycky jsme rádi, když se nám vrátí, ale i správné rozbití rekvizity je podle mě daleko zajímavější, než když se s ním nic nestane. Snažíme se taky o jednoduchá pravidla, nicméně pořád musí se tam kouzlit, ty postavy jako mají životy a snažíme se být teda někde na pomezí toho. Snažíme se, aby to hráče zatěžovalo co nejméně, ale pořád, aby to umožnilo ty věci, které Dungeons & Dragons nabízí. V podstatě hraje se většinu doby, co tam hráči budou, není tam žádné místo, kde by si mohli odpočinout a neherně se pobavit, tam ještě něco takového, takže z tohohle ohledu by to mohlo být taky náročné. A stejně tak k tomu neherně směřují ty pravidla, že v podstatě nikdy se nemusí řešit nic mimo hru, to je jiného. Stejně tak s tím prostředím. Taky nečekat velkou produkci, znovu zmíním, že jsme na to 3, nebudeme stavět žádné hrady, nebudeme kupovat hydraulické draky, ať už funkční nebo nefunkční. S tím souvisí, co chceme po hráčích. My jsme společenství borové a rádi s nimi komunikujeme. A většina rolí, asi tak 99%, bude připravena ve spolupráci hráč, organizátor. Proto už ta registrace prostě začala teďka, aby jsme my měli čas dostat z hráčů dostatek podnětů, které prostě vytáhneme, vyčerpáme a potom je zapracujeme do naší hry. Co je čistě na hráči, je zajistit si samozřejmě kostým a rekvizity. Máš něco k tomu důležitého takový. A jak dlouho vám trvá takhle komunikovat s hráči? Já chápu, že máte 30 lidí, což znamená, že jako máte lidi, kteří to opravdu zájem mají. A jak dlouho trvá komunikovat jednu postavu? Střel to. Vykomunikovaná ještě žádná není, ale myslím si, že tak po nejmíň bude o 3 výměny mailů. A to úplně to minimum, prostě. A to neví, to je to plánují. Tak jsme si, že už uběhli jeden ročník. Jo. Tak z toho minulého ročníku dokážeš to odhadnout, a teď myslím ne maily, ale skutečný čas. Trvá nám udělat postavu poměrně měsíc. Nevíš. Ta celá hra se jako tvoří jako komplexní věc a do té postavy hrabeš pořád, prostě do všech. Takže to není tak, že vezmeš tu postavu a uděláš. Já jsem to sám, protože mám s tím obrovský problém. Nedokážu to říct, ale je to hodně často. Právě proto to je tak málo postav. Jakoby ty postavy jsou to nejdůležitější na té hře pro nás, takže se to točí kolem nich, ta celá ta příprava té hry začala teď, takže ty postavy trvají dosud 10 měsíců. V podstatě jako ta zábava jakoby toho hráče, myslím, že jako víc než z 50% ta jeho role, jakoby ten osobní příběh, ten přístup k jeho roli. Kostým a další rekvizity, to je teda samozřejmě na hráči, to je celé jako běžný požadavek. Zajišťujeme v té hře jídlo, bude se tam vařit, tak ty lidi dostanou najíst. Zveřejníme i jídelníček, takže se nebudou alergicky muset bát, že jako tam budou o hladu 4 dny nebo něco podobného. Ale nedokáže třeba zajistit stany, takže to je jedna z těch nejvážnějších problémů, který by někdo mohl mít. Samozřejmě jedná se o historické stany, nějaký gotický nebo Ačko by mohlo být nebo něco podobného. No a nakonec k tomu hráči chceme peníze, to je k tomu se ještě za chvilku vrátit, protože to řešili docela hodně. Pro tebe něco máme. Zvláštnosti hry, to jsem nevím, kam to dát jinam, a je to takový, čím by se tak mohlo odlišovat od jiných her, čím vás by to mohlo zaujmout. Jeden z věcí tady je, že jednu skupinu zapojíme později,
A normálně ta hra bude začínat ve středu večer, nicméně jedna ze skupin přijde v pátek večer a má to více důvodů, za které jsme chtěli, aby tam mohli nějaký pracující zet, třeba který se nemůžou vzít dovolenou, ale pro nás je to taky daleko výhodnější, protože když vám přijde 6 nebo 5 lidí v půlce hry, do hry, tak je to spousta nových podnětů, na kterých se dá stavět zase. Využití prostředí, už jsem asi říkal, a pak tam je nějaké použití moderních technologií. My teda jako nebudou moc moderní, ale prostě elektronika je daleko víc moderní než fantasy, takže prostě tam použítá nějaká elektronika. Fantasy nepoužíváte, jo? Cože? Nějaký fantasy nepoužíváte, kouzláta. Fantazie elektronika. No Jo, právě jako ta elektronika ti podle mě dokáže nahradit takový kouzla. Jo, tak, aha. To je dobrý. Můžu už uvést nějaký příklad, co jako tam třeba teď drží palám. Zrovna k tomuhle jako nechci uvádět, protože to má být překvapené. Já jsem viděl to kouzlo vím, jako, jestli to teda není... To není no, elektronika. to není kouzlo. Jestli tam mám to třeba s CPčkama nějakou. Počítám k tomu 10 CPček. Zvlášť 30 hráčů a 10 CPček a 3 hráčů. Tak nějak. A jeden kuchař. Tak musí být člověka, který ti vaří. Zdravotník bude jako někde v těch lidech, co tam jsou. Bez možnosti ještě zaregistrovat. K tomuhle můžu říct, že teď máme registrovaných 20 lidí v podstatě. Ano, je to možné, i když pravděpodobně bychom dokázali naplnit třeba tu hru pouze lidma, který byli minule na té hře, tak my to nechceme, ale chceme, aby na naše hry jezdili noví lidé a třeba jsme něco zajímavého předali a na druhou stranu třeba oni nám dají nějaké nové podněty. Nechceme se uzírat v té bublině, který má nic bublinu. Tak prý mám spoustu času. Tak to... Jestli zpívat? Můžu zatancovat. No. A teď mám reklamu do toho zapojenou. Proč si dáváš to? Tak, dobrý. Aha. No, jak jsme mluvili o těch penězích, tak my jsme jako řešili, já prostě jako si dělám dobrý věci, tak jsem si řekl, že uděláme tu flašku, protože by to jako nemohlo jít. Bohužel jsme narazili prostě hnedka na několik problémů. Třeba lidi na benzínce nám za flašku nechtěli natakovat benzín, takovéhle věci. Takže byl prostě problém, že bychom museli spoustu těch nákladů dofinancovat z vlastní pusy. Což je taky možnost, ale se nelíbí. Taky jsme narazili na to, že kdyby nám každý přines jednu flašku, tak jsme to museli vypít ve dvou, protože Darren nepije. Takže jsme mysleli jinak. Řekli jsme si, že chceme na tu hru 30 000. Že máme 30 hráčů a to vychází na 1000 Kč na hráče, aby se to normálně financovalo. To je teda skutečně šla flaška. Ale my si myslíme, že prostě 1000 Kč je hodně. Hodně ne jako ocenění toho LARPu, podle mě 4 dny, tam je to vysílen, to je docela dobrý. Ale je to hodně prostě, v jednu chvíli na to někdo nemusí mít nebo něco podobného. Takže jsme tady, kde vzít nějaký peníze. Ten třetí bod se mi líbí. Granty a dotace, nějaký veřejné fondy a podobné, to pro nás jakoby není ta cesta, protože tam není žádná přidaná hodnota podle nás. To je prostě jenom zábava. Nemůžeme čekat žádné peníze z nadace LARP. Ne, nadace Beta, protože prostě my ten LARP uděláme. A oni chtějí podporovat LARPy, který jak bez toho nevzniknou. To je jedno.
Potom jsou nějaký dary, ale my na to nemáme lidský zdroj, aby jsme ucházeli nějaký firmy a zrovna nemáme žádného známého týna, která ty peníze. Takže to je taky pryč. Placení z vlastní kapse je docela zajímavá myšlenka. Ještě se k ní vrátím. Pak tam jsou slevy pro nějaký určitý skupiny, ale ty pro mě furt vyjadřovaly to, že prostě někdo nemusí mít peníze v tu chvíli. No. Může být bohatý student, nebo prostě takový, který může dát tisícovku, že jo. A na druhou stranu prostě peníze může nemít kdo. Pak je tam možnost nějaké jiné to rozvrstvení registračky. A to nás navádí k tomu, jako říct si těm hráčům o to, dejte nám víc a třeba někdo bude moct jet za vás. Už to někde takhle fungovalo, jsem slyšel, a my si myslíme, že tohle je správná cesta. Teda nebo aspoň nicméně, chcete nějak ohodnotit ty lidi, že když vám dá někdo 2000 místo prostě franky, který může dát jenom 500, tak musí nějak řešit. Může se líčit jako díky, to podle mě není to správný, nebo není to dost. Takže my těm lidem chceme dát něco trošku víc. A teď co to je? Nedají si čekat žádný magický předměty navíc, nebo expy ve hře, to by asi nebylo správný, ale dá se s tím asi pracovat trochu jinak. To zjistíme. Cílem tedy je, zveřejníme částku, kterou chceme, teďka 30 000. Druhý bod, vybereme peníze před hrou. Třetí bod, odehráme hru. A když se nevyberou ty peníze před hrou, tak třeba ještě nějaký dostaneme po hře. Jak tedy bude probíhat to financování přesně? Co jsou ty věci navíc a co se stane, když se ty peníze nevyberou? To trápí hlavně mě nakonec. My jsme se rozhodli dát tedy možnost jako zafinancovat víc z té hry a aby ty hráči něco dostali. Inspirovali jsme se Kickstarterem, možná jste o něj někdo slyšeli. Hlavní rozdíl je ten, že ta hra vždycky proběhne. Kickstarter má problém, když si peníze nevyberou, tak se ten projekt neuskuteční, což je tak logický a tak funguje to v Warpu. Tak, máme tady 4 stupně, které vám teď jako představím a můžeme se mít potom třeba i pokolit. Ten první, to je ten základní, který vyžádne možná podle mě student. Dostáváme do toho jako několik super věcí. To základní je prostě, že bude moct být na té hře. A je tam jako nějakých dalších pár věcí, které se hodí. Takže ten, co platí není, něco dostane. Pak se dostane. Asi to nebudu jako popisovat, když jste se chtěli na něco zeptat, co znamená, tak řekněte. Tam byla v tom předchozím sledku povídka uveřejněná na stránkách, ale tady zaplatím víc a je tam jenom povídka. Je to... Ne, ještě tam uveřejnění vaší. A jo, takhle, že dostanu tu povídku a ještě uveřejním. Můžu uveřejnit tvou povídku, když nechceš. Jo. Počkej, to ji musím napřít já. Vlastně. Jo. Máš možnost lidi oslovit svojí povídkou na tak dobrým kanálu, jako jsou naše stránky. Pak se dostaneme teda vejš. Moc omlouvám, tam vidím písení jak v postavě, bylo to i předtím. Bylo složí. To musím ho překvapit. A kdo ji bude zpívat? Se musím ho překvapit. Ale tohle nemůžu mluvit. Dobře, zásadní otázka. Nemusím to dělat já, že ne? Nemusíš. Budeš si práva na ty předměty, samozřejmě, nebo na ty věci. A tohle je zhruba částka, kterou bychom potřebovali po každém hráči, kdy jsme prostě řekli, všichni zaplatíte stejně. Týká se už budou vejš, ty jako doplácej buď to, na to, aby někdo mohl přijet, nebo na to, aby jsme nějak mohli zlepšit hru. Protože jeden z těch vedlejších efektů tohohle je, že teoreticky se může stát, že vybereme více peněz, než o které jsme zažádali.
Jo, tak není to přečtení, že jo, asi. Tak co tady přibylo? Můžeš navrhnout a pojmenovat CVčko ve hře. Pozvánka podepsaná. Jo, psali soundtrack, přijde ti domů pozvánka, podepsaná v ulici. Mail? Rozkýkovaná fotka hezké mráčku. A to je asi pravidla celé dohromady. Na lidské Jinak je nemyslel ty pravidla. Dostaneš pravidla ke své postavě. Není vůbec potřeba v té hře znát jako cizí pravidla. Ne, ty jako platíš to, že to bude někde jiný než chceš. Není možná, není možná. Co tam je navíc tady? Stupenka na další střepy a bejru, které budou. A pak je tady tohle. Kniha, která to dělá. A to je kniha, které za prvé po hře dáme všechny materiály. Budou tam vypsané všechny příběhové linky, všechny postavy tam budou vypsané. Všechny předměty, které ve hře budou tam popsané, všechny vlastně herní materiály tam budou. Budou tam reflexe hráčů, bude tam několik fotek a Bude tam i ta povídka. cože? Jo, mohly by tam být ty povídky, ty hráči napíšou. A bude teda tištěná vázaná. Bude to trochu kontraproduktivné s tím, že asi budete chcieť pokračovať ďalšie ročníky a aj tak človek dostane niečo a vie, či sa tam dialo úplne všetko. Tým pádom má, Ještě jednou. že ten človek, čo dostane tú knihu so všetkým, tak má prehľad o tom, čo sa tam všetko dialo, aké tam boli nitky, aké intrigy, kdo čo robil a potom to môže pokaziť ďalšie. My jako neděláme hry, které na sebe navazují nějak silně příběhem. Každá hra je prostě uzavřená a vše, co se má stát, se musí stát na té hře, ne v mezidobí mezi hrama, nebo na další hře. To je prostě zvon. A i proto jako si můžeme dovolit uveřejnit všechno tohleto. Mohli by problém, že bychom to hru chtěli opakovat, což se může stát, ale taky to nevidím jako problém. Takovej, že by to jako nešlo. A z části proto teda ta kniha třeba není elektronicky. Aby se prostě nemála úplně všude, ale jenom někoho doma. Jumene, no, prosím tě, když dám 30 000, můžu to dělat s váma? Když dáš 30, tak si to dělej sám. Ale ne tak jako kafe budou potřebovat. Pobavíme se u toho. Já bych ještě dodal jako pár zajímavých informací k tomu, jak jsem říkal, je možný, že se ta hra přefinancuje. V tu chvíli hlavně bude o lidí, kteří by si koupili tohle, což jsem si nebo ten stupeň předtím, 15 to už jako věřím, že jako někdo dá. Jo, co se stane s těma penězma navíc, který se tam jako možná objeví. Buď to jako vrátíme, což se nám úplně nezdá dobrý, ale pravděpodobně prostě oslovíme tyhle lidi, kteří dali víc a zeptáme se jich jako, jak byste chtěli ty věci využít a dáme jim prostě 2-3 možnosti. Musí zaplatit baráky. Zaplatí se. To je jenom účast. Ve skutečnosti všechny tyhle ty věci nás skoro nic nestojí. Proto tam jsou. Jo. My bychom tam mohli dát triko, my bychom tam mohli dát nějaké takovéhle věci. Jenže pak tato cena by z části šla na ty věci. A všechny tyhle ty věci my zaplatíme tím, že na nich strávíme spoustu času. Takže takhle platíme. Až na tu knihu. To bude stát prostě svázání knihy, kolik to stojí, 4-5 stovek, takže i proto to je tak drahý tohleto. Jo, pak tam jsou nějaký malý věci jako placka, ta je, no, ale jinak prostě většina věcí je zadarmo. Proto to děláme to. Ale bude potom na stránkách někde třeba nějaký, jako, co ty jsi jako dodal? Jo. Super. Ale ještě ne, asi to nebude tak, že budeme uveřejňovat, kdo kolik dal, ale bude tam ta částka, která se bude blížit k těm 30 000. Ještě zbývá 10 000, necháme to tak dále.
hra bude vždycky, to je ta pointa toho. No, když se to samozřejmě nevybere, ty peníze před hrou, tak hra bude stejně, že to platí já a budu doufat, že na hře ty lidi přesvědčím, že to stálo a pak oni si můžou koupit teda ten vyšší ještě. Jo. Pokud se to jako nestane a všichni tam přijedou za těch 600, tak budu přejíždět o sobě, jak teda mám dělat ty larpy, když si toho ty lidi tak neváží, že jo, aby si jako aspoň zaplatili ty náklady. Můžu se zeptat ještě okem, můžu si třeba něco z tohohle koupit i bez toho někde na akci? Ano, můžeš, napiš nám na mail. Za ty praty stejně. Jako budou to hodně podobný peníze. Jo, to, jako je to kvůli tomu, že zaplatili tu hru, jo, to zase jako, nebude to asi celý. Kdyby jako pravděpodobně chceš asi tu knihu, předpokládám. My jsme party. Každý si najde něco svýho. To bude za 2040. Tak se na to snažíme. Můžeme dát na knihu bázaci. Ty si to kup a já tam můžu za 600. Tak jestli ty Václave, tak to si nekoupí. Tak, no, to je bude mě skoro všechno, teď mě ještě trošku o tom pobavit. Já jsem nepochopil, jestli můžu dotaz tu píseň k postavě, jak to přesně funguje? Staneš píseň mailem. Takže jako nebude naspívaná, to si může uspívat doma. Ne, normálně jako audio soubor. Audio soubor, a budeš zpívat ty, nebo kdo bude zpívat? To bude nahrávka. To bude nahrávka, chápeš? Jo, dobře. P3. Okay. Ty jsi říkal, že už máte nějakých 20 registrovaných hráčů, už někdo něco platil? Ne, my ani nechceme. Jako, ta částka, kterou člověk zaplatí, a v žádným případě třeba nemá rozhodovat to, jestli pojede nebo ne. Když jako napíše někdo, hej, já chci prostě 3 tyhle stupně, tak já nedohodím 3, který jedou za mým. I proto se ty platby budou řešit někdy až na jaře, ale do té doby v podstatě by měli být všichni registrovaní. A ti registrovaní ví o tom? Ne, to je ve skutečnosti to jako podle mě nemůže vadit, protože jedna z možností, ta normální, byla, pojedete za litra a my jim takhle dáme možnost jet za mým. Dobře, takže jestli není riziko, že se někdo, kdo by dal třeba na 600 ani neregistruje. Teď nechám, jakože nemá těch 600. No ne, že čeká, že bude platit 1000, tak se nezaregistruje. Je to, že netuší, že to... Já to teďka zveřejním, a teď bude vidět, že platí 600. Nicméně, ta narážka byla na to, že třeba člověk, jedna z věcí, která pro mě rozhoduje, jestli pojedu nebo nepojedu, je i cena. No. V případě, že ty peníze, ten litr nemám, tak se neregistruju. Ty tohle zveřejníš teď, dejme tomu za měsíc, za 2, na jaře. Ne, zítra. Máme odpověď. Jako nebudu tady dělat prezentaci, abych to zveřejnil za pár měsíců. Já chci zveřejnit teď, já jsem cílil na tuhle událost. Cože? 600 se budou ještě přijít. Ano, 600 se můžou přihlásit. Ale tohle je moc pěkný nápad, ale nezvažovali jste třeba jako splátkový kalendář? Někdo třeba nemá tu 1000 aktuálně, teď ne. Ale za těch 10 měsíců prostě můžu poslat. No tak mi pošle v červenci. Ne, ty nebudu mít pošle. To oni přitratí, že tam jde o to. Dobře, v tu chvíli ten člověk svou svojí neschopností mě krade spoustu času na to, abych já prostě mu hlídal platby, že mi bude každý měsíc posílám pár. Pokud jako toho není schopný, tak jako je to jako smlouva. To bohužel zrovna tohleto, jako já prostě nebudu dělat. No, já tě poradím na to nabít nějakou službu a vydám 3499. Služba vedení splátek. Bez splátky to víš. Můžu o tom přemýšlet, víš, že jsi mi to řekla, popřemýšlím o tom, teda vůbec mě to nenapadlo, ale... Jsme to třeba na akci, která stála 1000, co dělali, že to lidi mohli zaplatit ve 2 nebo ve 3 splátkách. To uvidíme, 30 lidí. Uvidíme. Je to asi možný, no, nakonec, že to prostě jenom trošku zaráží, jestli člověk nedokáže pohlídat finance. Já vůbec nebudu 13, to je, já jsem neposlouchal.
Jakou tu píseň tam mluvíš? Aha. To je všechno. Já si doufám, že se stávám třeba do další obaven, protože když to potřebuji zpětnou vazbu, protože takový výstřel prázdno, uvidíme, jak to dopadne. Já se ještě zeptám, máte tam zajištěný stravování, jak to řešíte příběhově herně? To, že se tam v jednu chvíli se tam sejdou všechny postavy, které by se jinak nepotkaly, nebo? No ne, tak ono to je, ten příběh je tam, že to je jako kolonie na jednom místě. Jo, takže mají jako jenom jeden tábor, jakoby. Je tam herní setting, že byste neměli nenávidět a měli by mít důvod se sejít na jedno místo. Jo, v podstatě tak, no. Jo, může se stát, že tam mám někoho, kde je můj nepřítel a sice nebudu sedět v jednoho stolu, protože tam je... Máme asi 5 stolů, tak to rozhodnou. Jo. Jako to oni se nemají rádi, nepředpokládám, že tam dojde k několika vraždám, už kvůli tomu, že v tom D&Dčku je to trošku složitější a hlavně by nám to jako zkazilo spoustu věcí, protože když strávíte ty x hodin na té postavě a pak ji někdo jako zařízne náhodně, tak je to jako autí pro nás. Tak jo, ještě nějaká otázka? Já vám děkuju.